Tak, możemy jeść, stary ma. Coś stary ma? Jo. Tak, nasedneme do vlaku a pokračujeme dál, jo? Jo. Podíváme se na mapu. Nemáme mapu vůbec, asi ještě, ne, ještě nemáme mapu. Aha, tak jedeme bez mapy. Počkej, ale měli bychom mít mapu. Musíme mít mapu přece. Tady je mapa, aha. Tady to není mapa. Tady je mapa. Tady stůj, stůj! Tam do kempu. Jo, vracíme se do kempu teda, jo. Tady je mapa. A tady konečně to, konečně funguje, konečně nám funguje člověčí označování na mapě. To máme celé štěstí. Tak, podíváme se a zajedeme teda kam. Sem, anebo sem. Já jsem asi sem, na to označení. No, uvidíme, jak bude přehozená ta výhybka. Tam zase na druhou stranu, když půjdeme rovně, tam je víc úkolů. Víš? Značená, dívej, za 123 metrů. A tady ještě nějaká krabice, tak ho taky vyloutujeme. To je krása, kolik šrotu. Ty musíš být ten archivář, o kterém nám vyprávěl Eugene. Jsme rádi, že nám přicházíš pomoct do naší nemilou záležitosti. S Charlesem, s tím šílencem a s tím šílencem Varenem. Ale ten tvůj starý vlak bude potřebovat pořádně vylepšit, jestli s ním chceš sejmout Charlesa. Ve stodole mám nějaké staré železo, se kterým si ho můžeš vylepšit. Zde je klíč ke stodole. Stojí po cestě kousek odsud. Ale i tak ti zaznačím na mapě. Zkus jít za ním. A ještě tam vzadu byl nějaké staré. Jo, tady byla nějaká, tady je železo, nevím. Nějaká budka. Tady není nic, tady není nic, takže jdeme. Je Charles, slyšíš, že jo? Tak, otevřeme si stodolu, no paráda, dívej, kolik jich to má? 9 jich tady musí být. Tak, zabereme jich 9, prcané. Vidíš někde na nějaké ještě? Ještě! Tady ještě za tebou je nějaké, myslím. Tady pod skorama. Ano, tak už jenom na vrchu, už jenom na vrchu. Kolik je toho železa tady? Ty brďo. Kolik? Co, kolik toho bylo? 9 kusů železa. A
No. Že když umřeš, tak si ty věci, tak ti tam věci zůstanou. Zkusme upgradeovat. Tak zaznačíme si tady na trase tohle. Tak a budeme upgradeovat, víš, co je nejlepší? Já jsem zjistil, že nejlepší je upgradeovat rychlost. No. Aby jsi rychle cestoval po mapě a tím rychleji to všechno vyzbíráš a máš rychleji železo a můžeš to rychleji upgradeovat. Jo, tak jo. Jo, aby ten vláček jezdil prostě rychleji. Tak a jedem. Vidíš, už je o něco rychlejší, vidíš to? A zítra, kdy jdeš ze školky, tak můžeme třeba Bendyho. Tu dvojku si zahrát. Dark Revival. Je to bude Dark Revival. No, už tam skoro budem. Tak, tady zastavíme. Tady vy, jestli jsi neplatil jenom videa, co jenom pán říkal, kde část, tak někde by tady měly být nějaké obrazy z doby kamene. Ano. Tady je to zase... Jo, však ano, to je takový to je obrázek toho Charlesa, takový pavouk. Potřebuji svoje okulky. O, jasné, zrovna jsem snědla poslední zavařovačku nakládaček a ta na ostrově zbývá už jenom jedna. Moje tajná zavařovačka s nakládačkami, kterou mám schovanou v mé nakládačkové jeskyni. Dojela bych si pro ně sama už dávno, ale ztratila jsem svůj nakládačkový klíč. Nějaké pak klíče možná seženeš u nějakého jiného, u někoho jiného, a u někoho jiného tady na ostrově. A pokud mi během těch pochůzek schrastíš speciální sklenici s nakladačkami, dám ti všechno staré železo, co tu mám. Tak, jenomže tenhle úkol nemůžeme teď udělat. My nemáme pak klíč. Aha, jo. Kam jdeš? Jdi zima. Tak, dobře. Jedeme. Ty paklíče totiž bude mít tady fešák, víš, jeden. Tady. Tak zkusíme projet. Nemozkej mě ale u toho. A potom bude všechno slyšet, když budeš hrát. Viděl jsem, že ty streamu, že bych někdy jedl. Tak. A teď zkusíme, jestli pojedeme doleva nebo ne. Tak, jedeme dozadu. Víš, jestli projedeme doleva, anebo jestli projedeme rovně. Tak, že kde? Jede rovně, paráda, cajk. Takže tady si zaznačíme první úkol tady, co ty na to. Co je to? Co je to za úkol? Já nevím, co to je za úkol. To nevadí, to není, že začneš prostě hrát a dojde na tebe se dívat moc lidí. A co tohle zhlédnutí? No, jedno zhlédnutí, no. Takže se na to dívá jenom jedno. Jo, ale to jsme my. Jedno zhlédnutí jsme my. Jo, tady z toho no. A ještě 439 metrů. Prohledáme to tady. Nebo proč mám stát? Potřebujeme vlastně tři klíče, že jo? Na otevření těch vajíček, že? Tam byl... Viděl jsem někde něco? Berem všecko železo, co tady leží na zemi. To jsem viděl. To jsi viděl, no šikula. Tak, zpátečka jedem. Je, ještě 265 metrů. A co je to?
To je čas, který se na tebe já tady dívám. Můžeme, mám to nechat zaplý zvuk, nebo ne? Tak. Stopka! Stopka! Žele! Železo. Ukaž, co on má, jasné. To ti číst nebudu, on chce to. On je jeli to, je pozořil barák. Musím mu to uhasit. Jako dole? Ne, tady. Pojď se na sebe. Using the water tank to put out here. Take old bug spray. Cause of this chaos. I don't want to see it anywhere. Kolik máme železa? Barva. Železa máme 9 kusů. Barva. Barva. Oranžová barva. To se není za tebou ještě. No, ne. A já jsem získal jako nějaký repelant, jo, po co se tak. Tak k čemu jako repelant? Já jsem si zkrátka jako nějaký repelant, jo. Převalíme si nohok? Jasně, na oranžovo. Jasně, na oranžovo. Tak, můžeme dál, ne? Jo. A kam pojedeme? Tady jenom sem, tady je další paní. A mě by zajímalo, kde ten s těma paklíčema. To je ta duchovní paní, že? Ne, to není ona. The monster hunter has arrived, I see. This is no ordinary hunt, mind you. We've already tried fighting Charles, but he retreats into the... We believe there may be a way to get Charles to commit. Dispersed around the island are three... Our three. Unfortunately, there's an egg. Here's the... Tahle nám dala klíč. Od čeho? Víš od čeho? Od prvního vejce. Tak zajedem tam. Jo, však půjdem postupně. Ukaž to, skočíme do toho, do vlaku. O, to se tady budou ty paklíče, kámo. To je dobré, kámo. Teď jo. A už se na to můžu se zvyknout, kámo, protože... No, budeme dělat domácí. Okostujete, jo? To se nezdáte. Ale hlavně to je pěti výborné. To pak je už ochutná. Hlavně v tom nejsou žádné chemky. Víš? Je zdravý, pane Ugo. A určitě je lepší. To je kočička, jak když mu pejská tu kočičku, víš? Zajde za tímto jelitem. Look, one of Warren's goons got some here. A co to je? Je to jelito, neumí otevřít tuto skříň. Dívej, já přitom otevřem úplně jednoduše, kámo. Dívej. Podívej se. A to je ten obraz, vidíš to? Toto, však si to tam takhle na sebe, chceš? Ne, a ti to nespadne, jo? To je to z duby kamene. Vidíš jo? A to je jakože pavouk, ale to je Charles, kámo. Charles. Tak, zajdeme za ním. Ale on to je špatně. Charles na něm. Kam on
Nebo já tam zajedu, zajedeme sem, vezmeme si ten první klíč, co? Sem už stejně asi nepojedem. Co ty na to? A železa máme 51, tak zrovna natuníme rychlost. Tak jdeme si pro první klíček. Klíček? Pro první vejce. Taky vejce dobré. Sám si vejce dobré. Půjďte, tak to bude za ty tvoje s barvama. Co tam bude? Tady budou někde i tvoje s barvama. Moje oblíbená. Moje taky. Podívám se ještě tady někde, jestli tady ještě někde není. Ne, vždycky je vždycky v jedné lokaci jenom jedna barva. Dělám tady normálně update, člověče, že když to zastřelí a to vejce máš, tak se pro něho musíš vrátit, už ti nezůstane, jak předtím, když jsme to hráli spolem. Máte si to, ne? Ale máme ho. Máme ho, jsme dobří, kámo. Další železo. Nezrůst. Jo, on vlastně za mnou vyběhne, že? A ten je na Charlesa dobrý, kámo. Vylepšíme si rychlost první, na max. A pak budeme jezdit strašně rychle po té mapce, víš? Vylepšíme mapu. Vylepšíme jeden zadník. Jeden, tady zadník. Nebyl ani tu. Vezmem tohoto a i tohoto. Doufám, že ta paní. Doufám, to nebudem dělat. Nebudem. Ta je těžká. Eugene told us here's the key. As a side note, no, na balkoně má hromadu železa, můžeš si ho vyzbírat. Jasně, díky. Ono to má na balkoně. Balkon je tady, víš? Ještě máme deuko. Tady máme. Proč nám to neukazuje? Naznačil, dívej. Takhle se to
ta paní to chce to maso. No, tam je mrtvá ryba, víš, na konci. Se lekl posledně, čověče, to je úplná příšera, tyjo. Viděl jsi už? Jožka, ty jsi ho hrál? Tak já jsem ho streamoval v noci čáru se. Co pro? Co se mě chtěli to podívat? To je, že si nikdo na chatu nepíš, tam je čena, když jsi stream. Každopádně, když to mám takto, tak je to určitě mnohem lepší. Vidíš, že čím blíž to máš, tím je to lepší. Aha! Spolucha u tebe. O! Ta už u tebe spolucha. O! Ze slupič! Tak, už jsme na souši. Konečně na souši. Houši. What here are the rabbits? Dobrý, že mám pořád 56 žlaza. Nech to, tati. No, ono se ti to bude ale furt nahrávat s tu ozvěnou, víš? Aha. Takže já to tady vypnu teď, takhle. Víš, no, když mluvíme tady, tak to potom jde slyšet hen a zase to nahraje ten mikrofon. Aha, tak takhle. Zkus říct něco na hlas, úplně. Čau! Teď to řekni znovu. Čau! Čau! Aj. Nahrává úplně moc krát ten zvuk. Tady není starý most.
rychle jsme se k tomu dostali, když to máme natuněné. Jdeme pro další vajíčko. Ta hra se dá dohrát docela rychle, jako. Poška, ty si máš další klíč? Aha. Ne, nemám. Nemám, dala mě nějaký úkol. Čověče, nevím, co to je za úkol. To jsou totiž ty okulky? Nejsou. Já doufám, že ne. Doufám, že to bude to. Ty barvy. Víš, tati? Barva s barvou. To ne. A možná jo. Jsou. Máme okulky. Konečně. Tak, teď najdeme Charlesa. Vidíš ho? To je bez tak, to je ta slépka. To chtěla ty okurky, ty jo. Jako to bílé. Takže, víš co, dojedeme do zajdeme za čáru, pro čáru se, pojedeme tady má, vezmeme to tady má, bude. Ano, tak, kde ho máme, tu mašinu našu? Džiny, jo, tady. Nazdar, kiroušku. Řekni nazdar. Nazdar! Co ty dojdeš večer na stream? Vím, ten mikrofon má jde slyšet dvakrát, to mě psat nemusí hlavně, jo? Takový testík dneska. Co dva? Však jo. Že děkuješ, že se na tebe dívá. Děkuju, že se na mě díváš. O, tady mám Charlesa. Třeba víme si ho? Je to hezká, že? Tady je dáme jenky nakládačky. Dáme i ty okurky, čověče, ať máme klid. Ten blonska toto. Ten kiro. Co nám ona dala? To
nám nedala železo, kámo, ona nám dala něco jiného. Ona nám dala lokaci na mapě. Já to vidím. Tak, zajedeme teďka za tímto fešákem. A teď budeme muset jít pro to vajíčko znova, že? Ne, teď už ne. My když ho vezmeme z toho lomu, nebo z nějakého toho, kde ho tam má uschované, víš? Tak tam. Tak tam nesmíš umřít. Pokud tam umřeš, tak ano, musíš jít znovu. Takhle, paní, jsme všechno dali, můžeme pokračovat dál, kam. A je to, že ten čas nezabil ani tu paní? To zase není tak dobře udělané. Co? Si čuje, ty jo. Už nějak už odešel, protože jsi řekl, že si cítíš ten vaječák, to nikoho nezajímá, takové keci. Chápeš? Pamatuješ si to, že? Já si taky myslím, že tady někde v těchto dvou je barva. Ne, tady ne. Tady je. Ona měla být tady vzhledný. Ne. Myslím, myslím. Tady bude železo jenom. No tak to bylo fakt. My goodness. The other I'm so hyped, although it's a day. Že chce takový zápisník, aby jsme ho našli. A teďka se do toho podíváme, že? Do čeho? Na toho zápisníku, jestli to jde. No, já už jsem to zkoušel, to taky nejde. To je škoda, no, to je blbě udělané. Tak zajedem pro zápisník a ukončíme stream, jo? Musíme nastavit ten mikrofon na zítra. Ne, tati, neukončím ho, tati. Ty to neudělám. Neuděláš to, tati. Ne, tady je zrovna jedno. Jdeme pro... Tohle podle mě bude víš co? Tady podle mě bude ta voba s těma duchama. Ne, není dobré. To je horu. A tam někdo měl být ten pán. Ten pán. Welcome. My I'm a very fine doll. Kolika. Že máme jít sem a donést mu přines mu modrou skříňku, víš? Tam budou ty ochránci. Budou tam ochránci, no. Nebo ještě mají ty... Ne. Ty jo. Barva. Plechovka s bílou barvou, kámo. Pán se podívá, kolik už mám barv čátlu, víš? Počkej, zajdeme pro tu skříňku, jo. Ne, zajedeme. Ne, to tady pěšky jdem. Co? Zase tam štěká. Že v ten pátek psal houška prý Banátové. That.
screaming out here. No jo, je to Jackinka, no. You better hope you're fast. No jo, je to Jackinka, no. Jackin čin duch nás neopustí, jo? To není Jackinka, Peťo, mamka ti plánce hlavu. Peťi, tak jako... Ale bylo by to pěkné, kdyby to byla ona, že? Nerozumím. Tohle. To je počet souběžných diváků. Tak. Ukaž, vyzvedneme tohle a... A co? A musíme nastavit ten mikrofon, Peťo. Jo, všichni to můžeme. Tak tomuhle. Tu paní s těma duchama dělat nebudem, ne? No to je ona, tyjo. To je zrovna ona. Tu nechcem. Paní s duchama nechceme teď. Stůj! Vyzvedneme tady ten zápisník. Nechápu proč. Tak, ukaž ten zápisník, jestli se dá do něho podívat. Nedá! Tak jo, pojď si přebarvit ten vlak, saveneme to. A já si myslím, že... ho dáme na bílo, ne? Teďka, co? Takže máme. To je asi šedá. Jo, to je taková šedá. Stříbrná. Může být až stříbrná. Tak teď dáme kterou? Postupně. Bílou. Červenou. Bílá. Zelená. Nemáme ještě červenou, máme zelenou. Ta je boží, ty vole. Co jsem to řekl? Fialová. Charles. Fialový Charles. Dívej, jak je rezavý chudák. Jaká je fialové verzi? Teď je oranžový. To ho neviděl v černé verzi. Viděl ve všeckých. Tak a teď ho dáme žlutý. Která je nejlepší z těchto barev? Já myslím, že zelená fialová. Zelená a fialová, že jo? Já bych dal zelenou, co ty na to? A uložíme to, jo? Tak. Tak, super. Zítra můžeme pokračovat, jo? Mm-hmm.